čau lidi, já vás vítám u dalšího, teda u prvního, omlouvám se, u prvního videa z Brawl Stars. Každopádně vidím, že tady mám jeden box, tak se můžeme rovnou otevřít. No, Gemi, na Jesse a nevím už, co to bylo. Každopádně, tady dáme Dua. Počítá se na hra. Jo, zdá se, že náš kamarád nehraje. Proto nechci hrát Dua. No dobře, že se nebude úplně povedená hra. Já tak koukám. Výborný. Jo, takže začínáme video a hned umřeme. No, to teda není moc dobrý začátek. No každopádně můžete na toto video dát like. V případě i komentář. No tak, my si zkusíme dát to Karla. A s hrou spam. No. Doufám, že nás zachrání Healer. O, výborný, umřel jsem. No, neumřel, hustý. Dobrý. No, výborný, já jsem měl utíkat. Sakra, on zničil ten healer. Bobej dynany. Sakra. Ona. Lebo nechce hodit. To vím. Sakra, logo. Skvělý. Umřel jsem. No, to je blbý. Naspawnuje se ten nebo... Zabít! Druhý místo, evidentně, jakože no. Dobrý. Zdrželi jsme se. Já se omlouvám, že já natáčím v jiném bytě, jakože ne v mém. No a volně mi tady chodí lidi, já se fakt za tohle to omlouvám, že příště už fakt budu natáčet někde jinde. Já jsem si právě nemohl najít nějaký místo, že prostě my teď nejsme, já teď totiž nejsem doma, protože mi tam dělají nový skříně, no, takže tam omlouvám. Že a navíc jsem jel na prázdniny k babičce, takže on tady šel děda, no. Se omlouvám. Každopádně taky můžete napsat klidně i do komentářů, jestli letos jdete na nějaký tábor. Jestli jo, tak určitě tam napište. Sakra. Jestli to byla chyba. Ajaj. Asi na mě za mnou skočí klidně.
Aha, tak to jsem neměl dělat. Eriko, to mi dělá. Maxi. Nebo to nepůsobí. A sakra už působí. Ale to tady jsem zrovna úplně nevychytal. No tak nevadí, 2+2 pohárky. No, hlavně bychom si mohli vzít nějakého taky jiného panáčka, co říkáte. Třeba toho Darlyho nebo Barleyho, už nevím. Můžu pamatovat vůbec Barley, Darley. Já jsem si toho schodal. A se oba na blízko. I tak potom můžeme zkusit i Sola. Nechoď pořád ve mně, potom nás někdo chytne a chytne nás oba, logo. No, výborný. No, já jsem říkal, že v sobě, že jo, chytne všichni. A počkejte. Já to teď... Zkusíme zahrát se štěpem, teda z bo. Každopádně jsem ho dneska vyhrál, protože jsem hrál, protože ještě jsem dneska chtěl natočit to video, tak ještě s tím, abych měl vyhranýho aspoň toho bo. A fakt jsem jako na tom trval, že cože, ten spolu hraje šípat a šípat? To jsem třeba ještě nikdy neviděl, ale jako třeba mi se stalo, že jsem hrál jako s Bulem a s Bulem, nebo jako že jsem hrál to jako Cold a Cold, s tím jsme prostě vždycky vyhráli, když jsme byli Cold a Cold, to se nám fakt jako šlo, že jsem jako a sakra. Ajaj. No, výborný, umřeli jsme. Tak, počkej, pátý? To ne. No, nevadí, no na pohárku. Tak dáme další. Když tak potom můžeme dát ještě na ty hvězdičky, třeba zkusit. Do týhle části to dáme, jestli se na to vzpomenu. Šípař. Takže hráči hrajou, jsem chtěla říct, že hrajou se šípařem, ale se šípař jsem já a hrajou s tím. Čišníkem. No a nás zabil Spike, nezabil Hustý. Dobrý, rozbito. Hele, já bych chtěl 7 těch, ale jakože. To by se mi hodilo. To bylo těsný. Ježiš. Pane bože, umřel, to blbý. Jo, a zase jsme umřeli oba. Zase nula pohárku. Tak to jako ne, hele. Tak si dáme tady 100. Dopadne se samozřejmě vezmeme. No, zkusíme to s tím bo. To si schválně zkusím, ale nevím, jako jestli to bude přímo úplně dobrý. Teda. Uvidíme. Ale to taky proti nám hraje bo. Jako, fakt mi přijde divný ten název.
Bo. Bo. Prostě bo. Bo, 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 sakra. No, vedou. Ale na začátku a jen o jedno. Takže kde je šípar? Nebo? No jasně, ona je tady celý zaházený těma blbostma, nějakým, nevím, bombama. Sakra. Najíc, vedeme. Jo, hele, hele, vedeme. O dost. Ne! No teď už, no teď oni vedou, jedno. Vodě, vodě, vodě. Tady přiletěla ta. Vy by tak nejseš trošku blbá, když víš, že jsou tam ty bomby. Aha. Tak tady se jsme trošku promarnili. Trošku, docela dost. Proč sem pořád hází ty bomby? Ten šípař na to třeba vůbec není dobrý teď. Ale tu situaci? No jasně, ten šípař si... Ta... Kdyby tam nebyla ta blbá ta, jo. Kdyby někdo ještě... Osm! Nevadí. Počkejte, zahrajeme si to ještě jednou. Ale jestli tady pořád slyšíte nějaký zvuky, tak to vám fakt jako omlouvám, že příště už to tu nebude. Dopadně taky příště můžeme, že jo, natočit video z něčeho jiného. No jasně, jasně, vybavni tady na mě, vybavni tady na mě. Třeba já tam hodím dělo. Jo, já se zrovna trhl do tak. Super. Co se děje, teď je tady taková spoušť. No to, to má za to. Proč pořád zabíjej, co dělá? Je neférový. Jo, já jsem poprvé teď umřel. Hustý. Hej, ten Colt, ten nesmí. Ten nesmí umřít. Ten jich má hodně. Co si jsem se netrfil do toho krví? Dej mi někdy to, třeba toho, toho. Nevadí. Takže, tohleto video to asi bude všechno. No, tak. No a já se teda s váma loučím a čau čau!